Takže lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme nějakou matiku. Nevím, co to je. Vybral jsem prostě tuhle 4 plus 8, 12. Jasně. Co to dělá tady? No, takže je Halloween, no. Takže nevím, o co dá. Vůbec nevím. 5x8 je 40. Já nevím, co tu děláme. Nevím, co se děje. 3 plus 3 je 6, jasný. Kamo, kdo může dát 5? Kdo by dal 5? To už by měl na rovnou 5. Bro. 3x2, ale to je fuk. 6. Hustý. Hop, hop, hop. No, no. 10x3 je 30. Bro, kdo by dal 29? Já nevím. Možná první. C. Ale to je dobrý. 4x3 je 12. Vy to jsou nějaký big brain, nebo co? Hej. Nezapomeňte tady dát like, odběr a zvoneček, ať vám žádný video neunikne. No. Ne! Něco se rovná 9. To bude to 8. Teda ne 8. 7. Ty... Kamu, jak o to? Já nevím, jestli mám správně. No do prčic. 10 minus 6 je 4. Nice! Podle mě jsme dostali ten stejný příklad. Že jsme dostali asi 4 políčka, nevím. Já jsem jako, že... Už někdo chcíptám. 8 plus 4 je 12. Deset minus 7 je 3. Já nevím, co s těma lidma. Buď jich to nezajímá, nebo jenom prostě já nevím. Jakože já jsem taky jednou nevím, piči. Takže já jsem to je 56 děleno 8, 7. A nesnáším násobky dělená. Napište do komentářů schválně, jaký násobky máte nejraději. A já vám potom dám srdce. 7 plus 9 je 16. Můžu skákat? Nemůžu. Kamu, jak to, že on je... 2x8, 16. Se 9 plus 7 je 16. A ještě do jaký třídy chodíte?
by mě taky zajímalo. No to je fuk prostě. 6 bloků. 6 minus 5. Dostal by jsem 5. Ale jakože mě by zajímalo, k čemu máme ty coiny. A vajíčko, ukáž. Legendary. Nechci. Já nevím, co bylo. 5x4, 20. Jakože ono je nejhorší, že potom se jakože můžete dívat, že co dávají ty cávci. Jedna. Kam kdo dal 2? A to není 3 minus 1. 30 děleno 6. 5. Šest děleno 2. Co? Co? Tak ale jakože nechápu to. Že aha. 2x9 je 18. Tři. Devět minus 3, 6. Vidíte, jak dávají postupně? Kamu, já mám 1v1. 7, 1. O 8 minus 6, 3. Devět minus 3 je... Já vyhraju. Jo! 9x4, 36. Vidíte? Já počkám, normálně já vám říkám, že počkám, až zmáčkne a potom si dám ten můj správný příklad. Ha, lol, GG. Vyhrál jsem. Nice. Takže vyhráli jsme. A to jsem jakože za poprvé. A mám 500 coinů, můžeme si koupit epic vajíčko. Ne. Co? Epic, buj. Stop! Stop! Ne! Nechci čokla. Ne. A tak jakože to je fuk, no. 25 děleno 5 je 5. Já jsem nejníž. Proto
Protože jsem jenom zbytečně vytáhl čokla. Ho prodám. Jedna... Bro, ten, kdo by to měl špatně, tak má 0 IQ. Dvacet děleno 10, 2. A to by mělo být 10 děleno 20, ne? To má ten stejný příklad, jenom to máš obráceně. 5. Ten 12. Kama, to jsou boti. To jsou boti. Vám říkám, že to jsou boti. Protože to by vypočítalo i 7letý dítě. I když by bylo v druhé třídě. 9 minus 6, 3, vole. Kámo! No, vidíte, jenom ona se opičí. Ale vy jak vidíte, mají 0 IQ. A to jsem je i tam nechal, já jsem je zůstal s čoklem. 16. Vidíte? Vidíte? Já normálně budu čekat, až to tam dají. Protože to není normální, podle mě jsou to jenom cheatři. To nečítři. Boti. 2x8, 16. Počkej, neříkal jsem, že mám počkat. Ale nic. 8 minus 7. No, tak aspoň, že mají, no. To by se mi vypočítal já v 5 letech. První třída. Možná jíte školka, nevím. 22. Ještě kdyby to byl voice changer normálně. Šest děleno 6, no pojďte. Tak to se mají stědět. No, pojďte. No, pojďte, pojď. Jistě, že 7. OK, no. Jakože já nečekám, jakože, aby jsem, jakože, to co ne, aby jsem podváděl, ale jakože, ono je jenom kvůli tomu, jestli jsou fakt chytý. No, pojďte. O, tady někdo dal 3. No, to už by měl rovnou 3. 3 z matiky. O,
24,64. No, ten kdo dá... No, tak já už jsem se normálně lidi lek, že někdo dal špatně. Lolap. To je spíš Mojank, ne? No. A to. Lolap, kámo, Lolap a Molank. To je to stejný, ne? Ne! What the hell? Ale když jsem se tam štval ze psem. Kód speciál reward. Ach jo. Já nechci hrát. Ne. Já se chci zabít. Bro, tak málo, jo. 0. Co? Proč tam mám zeleno? Proč tam mám zeleno? Proč tam mám zeleno? Já nevím. Ale jak to chcípnout? Můj čoko chce taky chcípnout. Co? Já tě chci prodat. Čoko, já tě chci prodat. Já nevím, protože chci chcípnout. Konečně! A moje postava se hodí na to chcípnout. Já vím, že to je 15, ale já prostě chci chcípnout. Napíšu AFK. Takže jdu ti prodat. Kde tě mám? Kde toho psa mám? Pse, mazej tam. Tě nechci. Ok, lidi, jsme na konci videa. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte tady dát like, odběr a zvoneček, ať vám žádný video neunikne a zatím čau.